Dobrý den, zdravím, vítám vás u dalšího videjka. Tentokrát v tomto videu budeme dělat to, že za každý gól, který vstřelím v Division Rivals, v head to head, přidáme do našeho týmu jednoho hráče z Barcelony ze základní jedenáctky, klasickou zlatou kartu. Za každý gól, který vstřelím, jednu sem přidám. A naším úkolem bude samozřejmě postavit celou základní jedenáctku Barcelony, s kterou si následně zahrajeme zápas. Pokusíme se ho vyhrát. Takže máme tady první zápas. Vzhledem tomu, že jsem si dal bronzový tým, tak to vypadá, že hrajeme proti nějakým botovi, což by mohlo být toto jednodušší. Tohle je teda můj silver tým, který se pokusíme vyupgradeovat. A proti nám hraje nějaký bronzáci taky. To vypadá na nějakého bota. Tak se ho pokusíme vyhrát. A z tohohle nic nebude. Že bychom tady něco uvařili teď. Technická. Ale boti nám vystřílet, škoda. Ale opět jsme se dostali na míč. Jdeme dopředu. Klička. Břevno. Další tyčka. Škoda, tohle mělo být gól. Nevadí, pokračujeme. Je to tam. Mileušnič vymetl šibenici, nevím jak se jmenuje, je to jedno. A tam máme první gól, to znamená prvního hráče Barcelony do našeho týmu. S tím se opakovaný záznam. Bum. Přímo obřevno. Cože je penalta? Ty tady zahrál jeden ze stoperů asi rukou nebo co? Takže bude soupeř kopat penaltu. A škoda. Skočil na druhou stranu. Nevadí. Dáme další góly. Jinak v tomto zápase nejde o to vyhrát. Zápas vyhrát musíme až s tím full barcelonským týmem. V tomto zápase jde jenom o to nastřelit co nejvíc gólů, ať můžeme přidat co nejvíc hráčů z Barcelony. Tady bychom se mohli dostat do šance. Ale to nic. To jsou špatný střely. Tohle bude offside, nebude. Sám na bránu jde. A je to gól. David Otorby, bronzák, dává na 2-1. Přidáváme druhý gól, to znamená druhého hráče Barcelony. A zároveň je tady konec prvního poločasu a vrhneme se rovnou na druhý. Tak jo, je tady druhý poločas a my se pokusíme dát co nejvíc gólů, abychom mohli přivést co nejvíc posil do našeho barcelonského týmu. To byl offside. Škoda. Teď bychom se mohli vrhnout do protiútoku. Tohle vypadá, že nebyl offside. 2 na brankáře. Je to gól. To byla docela pofidérní přihrávka, ale naštěstí ho proměnili a dáváme na 3-1. Mileušnič. A rovnou další šance na gól. Tady Bakhat dává na 4-1. Já jsem to nekomentoval. Jsem se snažil tam to gól podle první. Vedeme teda už 4-1. To znamená, že se můžeme přivést 4 posily do našeho týmu. Tak zápas jsme nakonec vyhráli 6-1. Přidali jsme ještě další 2 góly v offscreenu. To znamená, že si můžeme přidat 6 hráčů z 11 do našeho týmu. Takže jdeme teda do základní jedenáctky, dáme tady Added Type a
a můžeme přidat za 6 střelných gólů 6 hráčů. Tak prvního bych určitě přidal Lewandowskiho jako hroťáka, protože potřebujeme a někoho, kdo bude střílet góly. Potom Šťastného do branky, Daniho Olmana SOZ, De Jonga a Pedriho, to je 5, a potom ještě Araucha na stopera. Jinak jestli se ptáte, proč jsem nepřidal Lamina Jamala, je to proto, že na trhu ho chce 400 lidí, tudíž asi úplně koupit nešel. Takže ten jediný v dnešním videu nebude. Jinak já si ještě změním tady home team na Barcelonu. A můžeme jít na druhý zápas, v kterém nám stačí vstřelit už jenom 5 gólů, abychom mohli doplnit celou naši základní jedenáctku a potom si dát si zápas proti dalšímu soupeři. Teď tady máme nějakýho Mohameda s Liverpoolem, asi nějaký fanoušek Mohameda Salaha. Takhle vypadá naše základní jedenáctka s 6 posilama. A náš soupeř tady má, no to taky vypadá na nějakýho bota, když hraje hroťáky a křídla na stoperech. Tady už máme naše barcelonské dresy, na sezonu jenom 24-25, ještě tady nejsou nový. A my můžeme začít ten zápas. Tady rovnou přidává Roberto Lewandowskiemu. Ten dává na 1-0 Obřevnu. Takhle to chceme hrát. Potřebujeme aspoň 5 gólů. Tady je první. Nádherně Obřevnu do Šibenice. Zahráváme standardní situaci. Zkusíme to nacentrovat tady na Lewandowskiho, myslím, že to je. Ano. Sklepne tady. Dani Olmo. Klička. Technická na zadní, za vápnem, easy, 2-0, ve 12. minutě. Tohle vidím na další debatu. Tohle soupeře bychom měli udolat. Tak, pokračujeme v tlaku. No, teď jsem teda omylem přihrál. Tam jinam než jsem chtěl. To ale nevadí, Lewandowski to stejně vybojoval. Další technickou zkusíme. Ale mimo. Co by se tady mohlo udělat? Lewandowski jde sám na golmana. Boom. Tentokrát už ta technická vyšla. Jsme před golmanem 3-0. Lewandowski si jde pro hat-trick. Do prvního poločasu. Už mu chybí jenom 1 gól, už dal 2. Já jsem říkal, že to bude skvělá posila. Tady bychom rovnou mohli dát další gól. A je to tam, Lewandowski dává hat-trick, 3. gól v řadě a už nám stačí jenom 2, aby jsme mohli přidat celou základní jedenáctku a poté si s ní zahrát zápas. Jinak samozřejmě pokud dáme víc gólů, tak můžeme přidat i hráče na lavičku, aby jsme mohli postřídávat. Mám jich víc koupených. Ale teď musíme dát už jenom... Aha, už to je 4-0 vlastně, ne 3. Dobrý, tak musíme dát už jenom 1 gól. To je fajn. To by se nám tady rovnou mohlo povíst. No, Rainbow Flick nevyšel, ale Pedri se bral tento balon. A je to 5-0. Máme splněno, takže tento zápas už dohraju asi off screenu. Takže zápas se nám nakonec podařilo vyhrát 7-0. Po ještě jednom gólu Lewandowskiho a potom De Jonga. To znamená, že si můžeme jít přidat 5 hráčů do naší základní jedenáctky a další 2 potom na lavečku. Takže musíme tady zase dát added time. Kunde napravo. Ferran nalevo. Rafinha na pravou zálohu. Christensen na stopera. Balde na levýho beka. A pak můžeme přidat Gaviho, Iniga Martineze na lavičku. Když Iniga dáme místo Christensena do základu, protože ten hraje častěji. Tak. A teď si budeme zahrát zápas do head to head s tímto týmem a musíme se ho ideálně vyhrát. Tak už tady máme našeho soupeře, který bude nějaký Youssef. Má o něco lepší tým než my, tak uvidíme, jestli ho dokážeme porazit.
Barcelona Real Madrid, takový El Clásico. Nemá špatný tým. 101, 102 na stoperu tam měl. Ale my s naším full Barcelona skladem ho snad porazíme. Jdeme na to. Pozor tady na našeho soupeře, ale dobrý, den si s ním poradil. A můžeme jít dopředu. Lewandowski. Ale byl odstaven od balónu. Pozor, vyšel dlouho, když jde do šance. Ale stojí jeden zakopnul balón do rohlíku. Výborně. Tohle jsme pochytali. Můžeme jít do protivku. Rafinha. Co dělá náš soupeř? Už vyběhl s golmanem. Tohle nebyl ideálně hozený out. Nevadí. Pedri tady na levu. Ale tenhle soupeř už není takový bot, jak ty předchozí. Jeden tady powershotoval, ale nic nemohl. Tady zahrajeme v klidu na Koundého. Tak. To nevyšlo bohužel. Nevadí, pokračujeme dál. Hezky Araujo odstavil od balónu Dušana Vlahoviče. Tohle v pohodě máme. A máme tady poločas. Zatím stav 0-0. Hodně vyrovnaný zápas. I když teda točí spíš týpek než já. A to se klidně může změnit. Tak, balón nalevo na Rafinhu. Zblokované. A už máme taky konečně nějakou střelu. Už bylo docela na čase. Balda dneska hraje neskutečně. Dala na Lewandowskiho. Ale ten byl skluznut. Pedri tady vyběhoval balón. Dala na levu. Aj, škoda, že tohle neušlo. Necháme hrát chvíli bota, je čas na střídání. Místo daného Olma pošlem Gaviho na SOZ. Christense dáme na CDM místo Bionga. Hele, penalta. Vůbec nevím, co se stalo. Asi nějaká ruka. Ale budeme kopat penaltu. Lewandowski. Nedal. GG. Tohle za mě rozhodně proměnit. Ale ještě pokračuje akce. Ferran Torres. Ale nevyšla patíčka. Teď dostřídám Mbappého. 16 pohlídám.
A máme tady konec. Nakonec je z toho remíza 0-0. Na to jsem docela podělal, to jsem měl určitě proměnit. No nic, tohle bude všechno. Užijte si zbytek. Mějte se krásně. A nashledanou. Aha, tak nic, tak já jsem omylen za ten zápas ještě. Jsem to chtěl exitnout. Tak si dáme další, nevadí. Opět nějaký Real Madrid. Tentokrát má nějaký horší tým. Tak třeba to snad vyjde už. Tohle je náš Barcelona tým. Proti ně celý Real Madrid tým. Myslím, to bude vyrovnaný. Real proti Barceloně, El Clásico. Tak už by to snad konečně jsme mohli vyhrát. A nevyvejstit penaltu. Ne, nespálil Rafinha, nebo Lewandowski, nebo kdo to střílel. A teď se tady dostal soupeř od balónu. Dani Olmo. Strašná střela. Nevadí. Ale tenhle soupeř je o dost horší než ten, proti kterým jsme hráli předtím. Zrovna nám tady rozdal balón. Viniciusem. Technická. Zase vedle. Dneska to nějak nevítá ty střely. Ale soupeř je hodně špatný teda. Tady rozdává balóny zadarmo. Zkusíme powershotu, proč ne? Zase mimo. Teď jsme vybojovali míč. Ono dává na levu. A nedošel Mbappého. Ale zase vystřelil přesně. Škoda, to už nemohli jíst 3-0. To je ta neefektivita Barcelony. Která se ukázala v semifinále Ligy mistrů. A teď už konečně dává Lewandowski gól. V 35. minutě. Po asi 3 promarněných šancích. Konečně vedeme 1-0. Nádherně se obešel Mbappého na stoperu, který nevím, co tam dělá. To poslal dole výhodu někdo. Tady se zase dostáváme do šance. Ale tohle Daniel je offside. Cash. No, těsně offside, ale byl. Nevadí. Tady je Lewandowski zase proti Mbappému na stoperu. Přihrávka. Tak je krásně od Daniho Olma. Vedeme 2-0. 5minutové nastavení. Ale myslím si, že už poločas bude končit. Za chvilku. Uvidíme. Ještě pár minut na hraní. Ano, máme tady poločas. Vedeme 2-0. Po trefách Lewandowského a Daniho Olma. Vrhneme se na... Tak, rovnou ho tady máme. Lewandowski si zase bere balón. Rainbow flick. Tak nic. Lewandowski se nezdal, když si pro ten míč. Ale bohužel Kurta ho zabral spodně. Vykopává. Bellingham se dostal k tomuhle míči, pozor. Jungminson. Ale Balde rozhrává na levu. Ten unikl Militaovi. 1-1. A boom. Zničil celou síť a vedeme 3-0. Ještě s tím nadhozem. Mě strašně baví tohle dělat. Tak to vypadá nádherně. Z half voleje přímo do brány. Tahle střela nevyšla, škoda. Zkusil jsem takovou tu swipeovací střelu, ale to mi vůbec nejde. To je úplně jiné. A my bychom mohli vlastně vystřídat, že? Zase dáme na SOZ Gaviho. Christensena bych dal tentokrát na stopera místo Araucha. Tak. Mezitím tady se srazil Araucho s Pedrym. Skvěle. Koundé rozehrává. Lewandowski. Daniho Olma.
A bum, další tapy, Lewandowski hat-trick, 81. minutě a vedeme už 4-0. Nádhera. Bum, přihrávka, ale prázdná. Máme tady střídání, který se z nějakého důvodu skiplo. Když máme na hřišti často pasuje, třeba tady Gaviho. Pozor, tady soupeř ještě nebo něco neudělal. No, dobrý, jen zachránil. Pedri na levu, leva Rainbow Flick. Nadhoz. A jeden gol i pro Ferrana Torrese v 90. 5-0. Tohle je debakl našeho soupeře. Ne jako ta nudná remíza předtím. Tady je konec zápasu. 5-0. Nádhera, Lewandowski hat-trick. Tohle je naše video, kdy jsme s týmem jenom z barcelonských hráčů vyhráli zápas víc než 4gólovým rozdílem. Tohle je všechno, už konečně, mějte se krásně a naschle.